Ahoj, ahoj, já vás zdravím u dalšího pokračování z našeho hry na našem serveru. Jsem tady s Amzákem, ahoj. Čau, čau. A je tady ještě Mil a Jirka Vitae, takže vás taky zdravím. No a co dneska budeme dělat? Dneska se budeme kouknout ještě na nějaký těžení, protože si myslím, že potřebuji tin. Teoreticky bychom se mohli kouknout do nédru, ale nejdřív asi teda tady Amzákovi uděláme nějaký ten krumpáč, ne, jsi chtěl. Tak já nevím, jestli bys chtěl tenhle ten, co mám já, on je docela dobrý. Ale já se spokojím s čímkoliv, já mám kameny, takže. Jo, no, tak to vůbec. A vezmem teda obsidián, já jsem tady měl někde ještě, jo, tady ještě obsidián, a není ještě někde? Očividně ne. Takže tady v tom Tinkersu teďka to je všechno v jednom, to, což je super. Že ty si tady přiklikáváš nahoře ty stolečky, jo? Nevím, jestli to vidíš. Takže když ti udělám ten krumpič. Tak, z obsidianu. Ten střed taky. Jo, to se dělá přímo přes ty paterny, jo. Já Jo. myslím, že se to musí tavit. Z obsidianu ne. A kostičku ti udělám teda, jo, já mám u sebe kosti. To jsou věci. Počkej, ne, to nechci, chci tohle z kostí. Tak, a teďka to teda spojíme v krump. Jo, tak si ho můžeš vzít. No a máš tam ty vylepšení, že jo? Teďka si tam můžeš dát jeden modifier. A kdybys měl, kolik máš levelů? 500. Samozřejmě 0, že jo? 0 z Jo. 500. No já myslím jako levelů tvojich levelů. Žádný, já jsem umřel, takže. Jo. Když budeš mít 10. level, tak si budeš moct vyrobit Mossy Stone, klikneš tady na tu knihovnu a on se ti změní, můžeš si ho tam dát, abys ti sám opravoval ten krumpáč. Ale potřebuješ 10 levelů, jo. Nic, já ti tady hodím nějaký jídlo, já jsem udělal hodně těch masíček. Můžeme jít když tak něco potěžit. Protože já bych tady mohl ještě tritepem vzít nějakou gumu. Jo, nevzal jsem ji. Já bych to těžil tak na nějaký 28. úrovni, protože tam by mělo být nejvíc jako druhů těch surovin. A to přesně potřebuju. Tak. Tak jdem tam, jo, ty už tam seš asi. Tady vidím, já potřebuji hlavně tin. A ten je od 20. do nějakého 55. levelu. A já bych to vzal mé tady do toho branchminu. A už já mám u sebe věcí. Jsem si měl nejdřív vyprázdniti. Tak, ještě asi zahnem, no určitě. Vzal bych to, no tak. To je 24. Takovou 28 třeba. Tak, tady udělám takhle, tady udělám takovou takový místečko, kde bychom teda započali branch minit. Takže každý asi na jednu stranu, že? Tak to vezmeme. No, klidně no. Jo, vidíš, já zase nemám torčky. Ale mám nějaký dřevo. Tak nějaký torčky udělám. Aspoň 48. Když si pak došel domů. Tak, torčku si dám do druhé ruky. Co to tam je za zvuky? Tuším. Nevím, od koho to jde, protože mám vyplay ten Discord, jakoby nemám ho na druhém monitoru. Já se kouknu. Tak ono to teď nepůjde zrovna, viď? Tady je lorit hodně. Hala, a tin, přesně chci. Protože tin budeme potřebovat na baterky, z kterých se dělá například generátor. Takže po tinu
randem úplně nejvíc. A tyhle ty rabi or a tyhle ty zelený a... Tak jo. No, z toho se bude dát dobře dělat to, víš co. Různý lopatky a tak, oni jsou docela, docela vydržení, jsou docela rychlí, je to v podstatě zadarmo, že jo. Uvidíme, co najdem. Nějaký tin už mám. No tak jo, zatím nic moc to. Mělo by tady se generovat i zlato trošku. Který teda zatím nepotřebujeme, ale... Časem budem. Já jsem rád, že to jícečko se zase vyblbnu. Jo jo. Ale co jsem našel uhlíčko, výborně, naexpíme se. Aby se mi opravovali nástroje. Jsem nechtěl ho zahodit. Tyjo, takovýho uhlího jsem našel. Zlato. My o zlatu a zlato zabereme. Ještě jsem našel resonantic ore. Co to je tma tady? Co pak to tu máme? Tin? No výborně. Akorát jsem si teda nechal žádný místo v inventáři, což je docela zásadní problém. Ale na tin si vždycky udělám místo. No to hlavně to uhlí to zabírá, že jo, nejvíc. No. Tak uvidíme. Jeskyně máš. Já teďka jsem taky našel jeskyně, člověče. A je tady silver. Ne, my se teda na něco budeme potřebovat a hnedka vedle něj je tin, koukám. Ne, to je líč. Tohle zahodím, tohle zahodím. Hnedka mám místo a mám tady safíry, ty určitě chceme. A je tady Certus Quartz, který taky určitě chceme a nemám na něj místo. A marble, ooo. A já chcípnu. Pak, jste pohledal. Parádně. No aspoň si vyprázdním inventář. A dobrý, já tam zaběhnu. Já jsem jenom nějaký krumpáč, když on tady asi žádný není. Ale já asi nic ani nepotřebuju. Jo, vemu si dřevo, abych si tam udělal čestky. To bude podle mě docela rozumný. Takže, kudy, tudy, kudy, tudy do Betléma. No, teď pak musím kopat ten tent, jo. Ale tady je taky tint, jo, v chodbě přímo. Tady je líč. Tak, já tady udělám ty čestky, aby jsme mohli... Narazil jsi už na marble? Jo, narazil, no. Já ho totiž ještě nikdy neviděl. Jenom se řekneš, já ho totiž hrozně chci. Já taky z něho rád stavím právě. Jo, no. Kam já to dám? Já to dám asi sem zatím. No, a jdu si 100 metrů pro moje věcičky. Aspoň zkontroluji, co jsem nevytěžil. Mám vyplay bobbing. You bobbing off. Tak, teďka bude sranda, jak tady zastavím tu lávu, aby mě to tady neobtěžovalo.
Jo, povedlo se asi. Představuji, že mi vylítne celý můj baťůžek, respektive hrobeček do toho. Není zrovna láková, co? Není, není vůbec lákavá. Já se asi vrátím na začátek a vykopu si... Vykopu, teda vykopu si. Naházím si tam věci do toho. Do té čestky. Tam můžeme dávat cobblestone nebo prostě věci, které nepotřebujeme. On se časem třeba bude hodit. Nechceš torčky? O, v pohodě, já jsem zvyklý kopat po tmě. Takže tady mám docela dost uhlí. Když já tady vlastně můžu momentálně vyházet úplně všechno a pak si to vemu, že jo. To je podle mě docela dobrá Kompáč mi za volba. chvíli. Kompáč mi za chvíli rupne. Jo, a on by si měl vylepšit, ale ne. Okej. No. Kolik Jo, máš za exp? chvíli. No, tak. 293 mám. No a 10 levelů ještě nemáš? 4. Jo, tak kopej uhlí nějak, zkus najít, no, bys na expil. Tak, jo, já jsem si nevzal ty torčky, jo, oni jsou tady, uf. Tak, co tady ještě zajímavého? Tady také zakopu. Tin. Tin. Se určitě hodí. Aha, tady jsem našel hromadu uhlí a marble. Peridot. To uhlí už máme hodně, no tak stejně budeme nejdřív dělat energii z uhlí, že jo, elektrickou, takže... Jak to ani nejde. Napište někdo do Discordu, že jo. Ptá, jestli natáčíme. Mám vzít nějaký ten marble teda? No, tady byly 3 bloky. Jo. Jsem ho jako vzal teda, ale... Ale safírek tady na mě koukal skrytě. Lít. Ani nevím, na co je tady potřeba lít. Možná na nějaký ty solárky. Na ty plejty v Jo. Cčku. To je taky fakt. Tertus Quartz, to rozhodně beru. Jsem narazil na docela velikou jeskyni. Hele, já jsem zase dostal obsidian do toho krumpáče. OMG. Já už to nechci, já už jsem ho tam dostal poprvé. Sice bude mít velkou durabilitu, ale já chci rychlost, že jo. Tam budu muset naházet nějaký redstone zase. Jo, oni odešli. Ale Yellowrit, co to je? Moonstone, co to je? To neznám, ty. Oh! Se kouknu. Mám to vykopat? Extra utilities. Jo, mám z toho Moonstone, čověče. Skyriu si dělají nějaký různý skla zajímavý, čověče. Ježiš, co se tady berou ty zombíci? V čízlu se dá hezky. Jo. No počkej, to je něco jiného. Je to taková kulička. Hejte, Nevím. kámo, jsem A si měl jo. skočit. Tady je úplně obrovská jeskyně. A teď mě ale zabil Creeper. Což sice není Je úplně tam při... toho hodně, no. No hlavně to je rozsáhlý, jo, takže... Jako Já se určitě... vracím. Určitě tady to bude hodně. Je to... Au, skeleton. Do prči, kde se tam berou ty monstra? No, tam je to asi fakt velký, ty jo. Je to tady hodně jaký Si rozvětvený a je tady spousta materiálu, takže... skočím krumpáč opravit.
Jo. Když tak se tam dají dole v Česce, když u toho východu, tak je obsidiana, nevím, jestli tam nahoře ještě je. Abyste měl čím upravit. No. Ale tin, výborně. Nevím, kolik toho potřebujeme na ten generátor. Hlavně musíme vymyslet, pokud teda mi s tím prozatím pomůžeš, kde bych udělal to ICčko, víš? Jo. Protože samozřejmě v tom baráku to nejde. Vlastně. Hej, tady to To bych pokračuje, chtěl. tady skyně zase jinam ještě. To bych chtělo vzít tady tu. Ano, počkej. V čem se to upravuje? Full station, ne? Asi jo, zkus to no. Ti to neveme. Ale tady je láviště. By bylo možná lepší to tam vzít sebou. To můžeš klidně, no, nebo to Rozdělit. tady vyrobit. To chce to tady vyrobit, no, ono to tam je to, ono to tam je. A našel jsem nikl. Diamanty tady asi nejsou nikde. Tak už jsem našel jeden konec jeskyně. Spoustu železa a rubínů. A netopejra. Toho vám ten se hodí. Jo no. Tak, já se poexpím. Lak. Jako mrak. Skeleton umpad. Jo, má enchantlej luk, to se mi líbí. Teda nelíbí se mi to, když na mě míří, ale... Bohužel nepad. Hele, redstone, ten se bude velice... Hej, to je nekonečný, to je jeskyně, hele, zlato. A redstone beru rozhodně taky, to je taky zdroj energie v ICčku v podstatě, že jo. Já jsem to zrovna spadl do té průrvy tady. To musím zastavit. Já koukám, že ty už jsi někde tady. Nesu tu stationu. I tu nechám u čestky. Jo, ty jsi tam na kraji teda. Tak já tam běžím a jdu si tam vyprázdnit inventář, protože mám jaksi trošku plno. Už nemůžu ani běžet. Jaký mám hlad. Tak. Jsem tu, já vykopu tohle ještě, když jsem v tom. To tady na mě nekouká. No. Kolik máme toho tinu? 25. To moc není. Já mám ještě tady nějaký, dobrý, 38. Již v druhém řádku čtvrtý item je ten Moonstone z Extra Utilities. Máme hodně safíru, rubínu, peridot, to bude dobrý, to budou lopatky z toho, no. Tak. Můžeme jít, už tam máš opravený, nebo? Jo, můžeme. Já nemám moc těch torček, já jsem nějaký dřevo k sobě. Pokládám, že uhlí se natěžím. Mi to nejde. No. A já tady doleva nahoru to není asi až moc dlouhý, myslím. To už jsem celý osvítil. Jo, tady už to asi je. To tady ještě tin, hele, zrovna. Tady je konec, jo, tady ještě železo. Tak. No a na druhou stranu se to teda rozvětvuje docela dost. Hej, jsem právě umřel u té lávy. Ne, tady je safír rovnou. No a tady to jde Zase tamhle ještě nahoru, nahoru. jo.
Tolik železa tu nechá. No já jsem ti tady chtěl ukázat, já vím, že tam je ještě. Jo, takhle. Tímhle tím směrem tady byly ty kostlivci, co mě chtěli zabít, takže tady to vede dál. Tady se to asi propojuje s tam tou, ne, cestou doleva, nevím, asi ne. A tady jsem vůbec ještě nebyl, takže jo, tady se to dál Já se to rozbuje. toho je. No, takže paráda, ne? Tak máme zábavu, ne? Jo, no. Máme práci. Vždycky mě nejvíc baví, jak odkopnu to jedno uhlí a pod ním je jich dalších 30, ty. Takové překvapení. Zombík? Takže že to tady je velký, protože furt od někud chodí zombíci, se musí někde spawnovat ve tmě. Mají zlíci, že tady to vede úplně... Zkusím tady. A tady bude snad konec, tak snad. Jo, našel jsem další konec. Jedný větve. No, spousta železa. Tady jsme na malý úrovni, no. Tady toho tinu asi moc nebude, ale... Tady jsou jiný zajímavý věci. No, železo se hodí. Třeba jako redstone. Který můžeme topit v bedboxu, nebo v čem se to s tím dá topit. Ty jo, ne, ne, ono to tady ještě pokračuje. To bude se navazovat na tu jeskyně tam, ty jo, tady to bude v takových kruzích divných. Možná na tu průrvu. Se u těch schodů, jak se... To je taky možný, no. To je fakt, no, že u toho bývají uličky dlouhý chodby. Proto tady na mě zombík dělá nějaký zvuky. Ale tady je. Chtěl by to taky víc mědi, vůbec máme málo mědi, ty jo. Já jsem tam myslím nějakou házel. Jo, tak super. Resonating ore, jo. To je zase co. Hej, to je fakt nekonečný, ale... Já furt prostě jdu nějakou uličkou, jako. A furt nacházím nový a nový chodby, to se ani nedá prozkoumat pořádně. To aby si člověk udělal mapu, ty jo. Aspoň ten rubín. Ještě zabloudíš, ty. No, no tak tady se kdykoliv vykopu nahoru, je mi to jedno, viď. Jsme v tom těžícím světě, tak to neřeším. Že to bude někde díra. Jo, tak jsem našel další rozcestí. Na konci obrovské ulice. Já našel lapis. Ten se moc hodí. Ježíš, to je taková obrovská jeskyně tady, tu si děláš srandu. Silver a kvarc. Ten se vždycky hodí. Tady to by mohlo být slepý, mě došly torčky. To nemám moc radost, a někdo po mně šije. Kde je? Tady ještě umřu a v životě se nenajdu. Musím vyrobit ty torčky. Mohli bychom najít doly, to by bylo taky zajímavý. To ano. Ježišmarja. Jsem tady našel... teďka je vedle mě Enderman. Ty vole. Tak to tady chcípnu. Jo, super. Naštěstí můžu jít back, ale nemám meč, takže... Ale nevím, jestli tady můžu vyrobit nějaký meč. Aspoň kamenej.
Máš dneska nějakou smůlu? Jo, no. Ty vole. Taky nedá vyrobit meč, mám cobblestone, nemám. Říká tam jdu ručně na něj. Krásně si měl z nějaký bloky. Dobrý. Proč já nezabiju tím metlokem? Ha! Ale creeper hnusnej, tě zabije on, ne? Na čtyři rány mám creepera, to je hnus. On tebe na jednu. No, skoro jo. A my jsou tady docela slabý, se mi zdá. Jako nedávají moc. S tím Minecraftem, jak je změněný ten boj, takže to trošku udělali jednodušší. Jsem si ani nevšiml, že je tady změněný ten systém. Ne, no, uvidíš, že tě někoho budeš mlátit. A láva poslouží místo torčky. Zdar hoší, co je tu. Taky jsem našel asi lapis tamhle, nebo to bude ten elektro? Ne, je to lapis. A za ním hnedka uhlí, no, tak to je super. Tak kam? Tak sem, zlato. Já nevím to uhlí, já mám už tolik, že... Creeper. No, tady nejsou carpenters bloky, jo. To je škoda. Palíč. Ale konečně slup... No, slepá, napůl slepá kamulička. A tam nahoru nejdu, se mi nechce běhat. No, objevil jsem další uličku. No jo, to vůbec za mnou oni tady nechoď snad, tyjo, to je tady tak nechutnější to. A to jsem zjistil, že tady ještě druhý patro, jo, nade mnou. Je opravdu to jako... Bude pokračovat. Rubí meru, určitě. Já to zkusím teda vzít ještě sem. Hele, tam vidím nějaký světlo podezřelý. Jo, tady už jsem byl, výborně, takže jsem to tady uzavřel. Když zase další ten Enderman. Bych se najet. Paráda, tým. Tak, já myslím, že ten kol spotřebujem, sice ho mám strašně moc, ale jsem se prokopal do další místnosti. Tak na začátku budeme topit ICčku v tom přesně. Generátoru, že? Takže... O, diamanty. Dobře, nemáme ještě. Co bude určitě něco hodit do craftingu. Je tady teda strašně železa, což teda se určitě bude hodit. Na ty platy a pak taky steel dělat. Jinak, Honzo, ty jsi dělal v tom Immersive Engineering? Mhm. Ten je tady taky. A na něj potřeba hodně toho steelu a to. Ten je taky dobrý, to je taky zajímavý mod, no. Myslím, že už na dvou serverech jsme ho měli. Jo, asi jo, no. Na jednom určitě. Mě zajímalo, kolik mám železa, tyjo. Stack.
To by šlo. Co je tam? Jsme nechali lorit. Bum. Zaslech jsem nějaký výbuch. Nějaký podezřelý. Já to nebyl. Kostičky asi neberu. Momentálně. Jo, takže tady jsem už byl, očividně. Tam je další skeleton, což mi moc radost nedělá. Já asi poběhnu trošku jinam zase. Na to těžení, ale rozhodně už se tudy asi nevrátím domů, i když mohl bych najít tebe. Já jsem ztracený úplně, hele. Jo, no tak to jsme dva, no. Ale je tady spousta tinů, což se mi líbí. Zase zombíka slyším. Ale to tady propojený, už jsem několikrát se vrátil na stejné místo, jako. O, cože, tady jsem byl obrovskou novou jeskyni úplně. To je strašné. Teď jsem ale spadl dolů. Jo, to jsem tady nahoře teď. Vím přesně, kde jsem, protože tady jsem kopal to železo. A tady ještě nějaký je, koukám. Rubínek. Tady je to pro mě úplně nekonečný a rozhodně se to vyplatí víc těžit takhle v těch norách, než v branch mineu klasickým, bych řekl teda. Si člověk najde to svoje a šetříš krumpáč, viď, všechno. Koukám docela pode mnou, tyjo. Jsem teďka tady nějak vyběh nahoru. Před chvílí jsme byli na stejné úrovni. Ježiš, tam má ještě něco. Co? No, to má další patro. No, tak to budeš někde u mě za chvíli. Hej, to bys musel vidět, já jsem tady teďka přišel úplně ze zhora. Kde jsem předtím chodil už, ty. A už mám 10. level. Na 13. Takže si pak udělám ten most. No, já si možná udělám ještě druhý, protože i když jako teďka teda těžím docela dlouho, ale a vyhodím ten kámen. Ale tady za mnou bude trošku zůstávat kámen, protože už nemám místo, no. Ještě vemu ten peridot, tenhle. Tak, tady už jsem teda běhal. Očividně. Hele, mám další ten krystal, super. Na něj si musím dělat místo. Jestli vidíš takový průhledný, většinou bývají červený ty krystaly. Tak to je normálně zdroj air effect, jo. Jakože na to normálně připojíš. Jo. Jako jde to přes nějaký přístroje, ale normálně to generuje docela dost air effect. Třeba tenhle ten generuje 42 air effect, jo. Už je teda skoro prázdný, nevím kolik toho nageneruje, ale je to prostě zdroj zajímavý. A není to ani tak těžký vyrobit. Určitě, kdybychom rozjížděli RF-ko, jako nějaký zdroj RF-ek, tak bych tohle to využíval, protože to vypadá prý fakt pěkně. A je to v podstatě zdroj zadarmo, nic s ničím tam netopíš. A nevím teda, kolik to vydrží ty krystaly, ale generuje to docela dost energie. Včera na to koukal. No, bude určitě potřeba. No, to určitě. Třeba masino. Já ani nevím, jak dlouho nahrávám, předpokládám, že už docela dlouho. No, 35 minut, ale já to prostě asi nechám zaplý, protože v dalším díle chci dělat už něco trošku praktičtějšího. Takže prostě to nechám zaplý asi, no. Tak to pak stříhneš na půl. A musel mě kousnout, Parchant. Hej, počkej. Hm.
Jsem neskočil. To je fakt nekonečně, já nevím kam on kupat dřív. Vyberu peridot. To jsem nechtěl. Já jsem bez klumpáče. No jo no, to je, jak to nemáš tu opravu, já mám v půlce no, durabilitu. Mám ještě durabilitu 134, teďka se mi vylepšil. Ale já tam mám už ten, no já tam mám ten... Za prvý tam mám dva, jakoby, obsidiany, tento vylepšení, protože na druhém levelu. Takže to mi vůbec nebere durabilitu. A za druhý tam mám ten most, no, který to teda trošku... Jak jsi říkal, že jsi dělal teda ten mostou? No, musíš jít asi domů. No, to už musíš jen. Si vypít aspoň 8 kamenů. Nebo 9, teď nevím, 9 asi. 9 by mělo být, no. No, vemeš si šisel, který tam někde je. Přešisluješ to na mosový kámen. Jo, a pak už jsem udělal ten ball of moss. No, uděláš si ball of moss a tím ball of moss musíš s těma 10 levelama kliknout na knihovnu, která je pod schodama. A on se ti přemění na takový jiný ball of moss a ten už tam normálně flákneš. Jo. A proč nemám levely? Jsi zvrátila, nemáš levely? Já jsem hodil lomenohou a nemám levely. Tak to teda nevím, jako. Tak to je fajn. To je nějaký divný. Kdybych to zkusil taky. Když já ještě tady chvilinku budu těžit, to pak bych teda... Když já si můžu dát back asi, ne? Zkusíme to. Tak, takže lomeno home 1. Taky nemám levely, no. Takže to bude tím. Takže to prostě zmizí, no. Tak já to tady asi nějak dám, já dám přepíkat nějaký ten tin, co mám já. Nějaký máme a zbytek už budeme dělat asi v macerátoru, ne? Mhm. Pokud to teda bude stačit. A to tady asi taky přehodím všechno, pak se někdy budu muset dělat pořádek. Vidíš, tohle to je no, ten krystal. Hele. Nebude lepší pulverizer udělat. Není on efektivnější. No nevím no, tak uhlí je dost. Hele, koukni se na tohle. Vidíš? A on dělá 42 RFX zatík, nevím teda kolik v něm je, a máme ještě jeden, už tady někde je. Ten je plnější, tenhle ten má už jenom 27%, tam ten má skoro pade. No. A z toho normálně se ti tahne ta energie ven, jakoby, a vypadá to fakt velice pěkně. Tak já zkusím dát lomeno back. You can go, jo, takže nemůžu. No tak já nevím, jestli to rovnou neuděláme teda, když jsme tady. Akorát teda nevím, kde vůbec. Mm. No, uděláme teda z ICčka. Hele, z já vypnu nahrávání. A nějak se domluvíme. Takže lidi, mějte se krásně, my teďka to tady promyslíme. Možná uděláme nějaký příbytek, nebo nějak, prostě nějak to vymyslíme a v dalším díle budeme dělat teda ICčko, po případě nějaký jiný rozdvojovač surovin a nějaký zdroje budeme muset udělat. Takže se mějte krásně a fanfárově a u dalšího dílu se na vás budeme těšit možná s ICčkem, takže ahoj. Ahoj.